Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Ale už půl roku plánuju, že natočím video o tom, jak upravit elektroměrový rozvaděč pro fotovoltaiku. To video bude takový asi jako dlouhý, bude spíš takový jako povídací, protože já bych chtěl obsáhnout jako samozřejmě co nejvíc, ale jako to je věc, o který se dá mluvit klidně celý den a stejně jako neobsáhnete všechno, jo? Protože těch jako případů, na který můžete narazit, je prostě úplně nepřeberný množství, ale ten rozvaděč musí, když odcházíte, tak jako musí nějak vypadat. Takže v první řadě se asi pojďme teda podívat, jako na co můžete narazit. No. Takže podíváme se na plochu. Já jsem si tady už něco málo hledal a vy jako můžete úplně jako typicky narazit třeba na něco takovýhleho, jo. Kde teda vidíme elektroměr, HDOčko, hlavní jistič a tady je nejspíš nějaká bytová část. OK, co je úplně nejtypičtější u starých baráků, a já jsem to tady někde viděl, tak je něco takovýhleho. Ale ještě jsem tady viděl lepší příklad. Dejte mi chvilku, no nicméně už to teď asi... Jo, tohle to. Tohle je evidentně vytržený nějaký starý rozvaděč z bytový, nebo respektive z barákový instalace, kde vlastně tady máme hlavní jistič, nejspíš s jističem na HDOčko a tady už máme barákový jističe a tady je vlastně prostor zřejmě tady pro HDOčko a tady pro elektroměr. To je naprosto typický, bývá to ve fasádách starých baráků, ale dá se to předělat tak, že nemusíte měnit ten rozvaděč, jo? Protože ono se řekne, ty vole, tak pojď, napiš si kámo DCK Holoubkov a tady máš úplně vymazlený rozvaděč, což jako ano, to je pravda. Proč je tady ten stín příšerný? Jo. Tady máš úplně vymazlený rozvaděč, hele, sem si dáš schazovák, tady si dáš hlavní jistič, relátko, zřejmě asi teda sem, protože tady vidím vývody zřejmě na HDOčko. Jako jo, to je všechno krásný, ale jsou starý zrenovovaný baráky, kde mají hotovou fasádu a většinou ten rozvaděč, který tam mají, tak prostě vypadá nějakým způsobem jako atypicky, jo, třeba takhle. Jo, jako prostě nemá ten typický rozměr, hele, já ho vytáhnu ze zdi a vrazím tam jako nový, jo, prostě to, takhle to většinou bohužel jako nefunguje, už jsem se taky jako setkal s pár jako chytrýma názorama ze stran jako pracovníků například ČEZu, jako proč jste tam nedali nový rozvaděč, protože vole, ty mu novou fasádu za milion nezaplatíš, jo, protože na té fasádě to prostě nezamaskuješ, jo, jako sorry, ale prostě občas to jako nejde dát tam nový rozvaděč, byť i pro mě by to bylo samozřejmě jako nejjednodušší, že jo, jo, prostě si vytrhneš starý, hodíš tam novej, zapatláš to pěnou, dáš tam pár cihliček a odcházíš prostě, no jo, jako mnohdy by to bylo i jako rychlejší, než předělávat to, co tam je a jako mnohem hezčí práce, míň jako sraní, ale ono to jako nejde vždycky, jo, prostě jako nechceš mít na baráku najednou prostě hnusnej flek, který ti tam nějaký jako elektrikář prostě rozpikroval, že jo, jenom proto, aby z toho vytáhl prostě, aby z toho vytáhl rozvaděč. Samozřejmě asi se to dalo řešit nějakým obložením, dřevem, nebo ale jo, jako rozumíme si, prostě všude se to nehodí, takže je třeba řešit to tím rozvaděčem, který tam je prostě stávající. V ideálním případě to prostě nezasahovat do té fasády a pak teprve začíná ta největší legranda. Ještě teďka jenom během stříhání jsem si všiml, že jsem neřekl jednu vcelku důležitou věc, a to hlavně pokud jste z okolí Prahy. Co mám poslední informaci, tak Préčko si nepřeje, aby se do těch elektroměrových rozvaděčů jakkoliv zasahovalo. Oni si ty rozvaděče předělávají sami. Když pokud by tam uděláte fotovoltaiku,
Tak ten elektroměrový rozvadič nemusíte vůbec řešit, to si potom vyřeší préčko. Takhle, to je poslední informace, kterou mám. Ano, pokud už je to jinak, máte jinou zkušenost, tak mi to dejte vědět dolů do komentářů. Já mám zkušenost s tím, že préčko prostě řekne ne, vůbec na to nešahejte. I jsem s ním mluvil po lince, nešahejte na to, my si to zařídíme. Potom to teda řešil člověk, pod jehož firmou se tohle všechno dělá, a od něj mám stejnou informaci, že préčko nepředěláváme. No, já jsem si myslel, že použijeme nějaký schéma od ČEZu, jenomže ČEZ vám k tomu dá takový schéma, že to schéma je úplně brutálně zavádějící, jo? Protože takhle, jak je to na tom schémátku, vy to nezapojíte. Takhle to zapojí až ČEZák potom, co přijde a vymění elektroměr. Jo, protože pak to HDOčko vlastně slouží jenom k regulaci výkonu té elektrárny. A vlastně to spínání těch spotřebičů už neprobíhá z toho HDOčka. Jo. Takže nebo respektive jakoby blokování těch spotřebičů už jakoby nevychází z toho HDOčka. Jo. Tady se můžete podívat, tady jsme od 100 kW vejš, tohle je do 100 kW, tady mám jenom N0%, což znamená, že to je nula, která když sepne, tak výkon elektrárny klesne na 0%, to je do 100 kW, to lze mít jenom dvoustavový. Respektive, no jakoby dvoustavový, 0 a 100% výkonu, že jo. A od 100 kW nahoru už tam těch stavů musí být více. To znamená, že máme 4 stavy, znamená 0, 30, 60, respektive 50 nebo 75% výkonu. Ale vy to takhle nezapojíte, jo, takhle to zapojí až ČEZák po tom, co přijde a zapojí nový elektroměr. Já se teda budu bavit jenom s výkonem do 100 kW, respektive do 10, protože primárně se dělají rodinný domy, takže tam je to většinou, v drtivý většině do 10 kW, protože tam pak vlastně já to neřeším úplně jakoby papírově, ale prostě do těch 10 kW tam je snad nějaký zrychlený řízení nebo něco, to už jako není předmětem tohohle videa a ani o tom toho moc nevím, jo. Takže jak my to máme? Pojďme si to teda na stůl překreslit tak, jak je realita, jo. Takže my tady máme teda nějaký přívod do toho elektroměrového rozvaděče. Já se budu snažit to kreslit aspoň trochu jako člověk. Tady teda máme hlavní jistič, třífázový, a z toho jsme napojený ještě na jednofázový vlastně jistič pro HDOčko. Jo? Takže tady takhle si můžeme nakreslit, že to je jistič, asi nějak takhle se to kreslí. Tak, dále teda jdeme, tady máme tedy elektroměr. Tady máme HDOčko. Samozřejmě je tady pak ještě taky penková svorkovnice, kterou si pak někam namalujeme, jo. Takže do elektroměru jdeme vlastně pink a zase odvod, jo. Pak zase další přívod. Tak a teďka vezmeme třeba jinou barvičku. Tady už jdeme odvod na dům. Tady je teda odvod na dům. Samozřejmě za předpokladu dodržení nějakého sledu fází, to jako není důležitý, jo. Tak, tady máme teďka, tady máme ten hlavní, nebo ten HDOčkový jistič, já tady udělám hvězdička a budu s ním pokračovat odsaď, jo. To je prostě jeden vodič, abych tady nemusel skákat, tak to uděláme takhle. Je do HDOčka vám vede nějaká fáze, tady si můžeme udělat to klidně penkovou svorkovnici. Asi nějak takhle. K
Tím pádem z té penkové svorkovnice jdeme sem a jdeme z ní sem. Tady to je svorka 1, svorka 2. Svorka 3 už nám odchází do baráku. Po tomu kabelu se říká v celku běžně HDOčko, ale jako HDOčko je tohle, jo. Takže to nám jde na barák, na cívku nějakýho stykače, který nám pak spíná nějaký spotřebič. Tak, na čtyřku vede z dvojky klema, anebo pokud na ní nevede klema, tak je třeba sem přivíst nulu, nebo respektive je tady přivedená. A pětka je tarif do elektroměru, to znamená pětka vede odsaď, vede zhruba někam do těch míst, jakoby k té nule do toho elektroměru na svorku číslo 13. No, pokud je tady ještě šestka, tak tam vlastně může být další spotřebič. Takže tohle je schéma, ke kterému vy přijdete. Takhle to bývá zapojený. Samozřejmě ještě z toho penka odcházíme taky do domu, jo? To je asi jasný, protože jsme tam pustili jenom tři fáze. Bez penka tak uděláme velký ohňostroj. Dobrá, ale jo, takže tady je to i vidět na tom schématu, aby jsme si to ukázali, teda dle připojovacích podmínek musí být dodrženo, že první fáze je vždy hnědá, druhá fáze je vždy černá a třetí fáze je vždy černá. Ano, enko musí být modrý, jako mají tady světle modré, ale prostě musí to být modrý. A penko je žluto-zelený. Žluto-zelený vodič je jenom přívodní a jenom odvodní. Na další ty spotřebiče už jdou jenom světle modrý. Jo? Byť vlastně tady jako nemáme nikde rozdělený na PE a N, tak do těch spotřebičů už musí jít všude modrý, nebo vám to ČES zamítne. Stejně tak, jako do elektroměru a z elektroměru musí vždycky vylejzat minimálně šestka vodič. Pokud se bavím o měděným vodiči. Jo? Co odchází na barák? Protože my v tu chvíli, kdy to předěláme, tak vlastně do toho baráku nepojedeme přímo z elektroměru. Takže co odchází do baráku, může být hliník, barevný, jak chcete, je to úplně burst, jo. Ale mezi hlavním jiskyčem, elektroměrem a hlavním vypínačem instalace, který tady není nakreslený, musí být minimálně měděná šestka. Samozřejmě je to v závislosti na hodnotě hlavního jiskyče, ale nikdy to nesmí být méně než šestka. Stejně tak ten modrej do toho elektroměru musí být minimálně šestka měď. Propoje na tarif, na HDOčko, stejně tak jakoby ten hnědej na napájení toho HDOčka, ten už může být ten... Běžně děláme 1.5. Jednou se mi stalo, že jsem neměl žílu 1.5, jak jsem tam dal 2.5, ale jako běžně se to dělá 1.5, protože tady stejně máte jistič 2 až 6 ampér a tím pádem jako 1.5 tady stačí úplně bohatě. Jo? Jediná nula, která fakt musí být minimálně 6, jednou jsem se přehmát, dal jsem tam 4 a ČES mi to nezaplomboval, takže jsem měl vyměnit jeden drátek. Musí být šestko. Jo, stejně tak tady ty jiskyče, pokud chcete mít úplný klid, kupte jistič, na kterým je zámeček. Jak tady ten 2 ampérovej nebo 2, 4, 6, nevím, dělá se 4 jiskyč, asi nevím. I tady ten jednofázový, i tady ten třífázový jiskyč, pokud chcete mít klid, ať je na něm zámeček. Pak víte 100%, že je to v pořádku. Jo, protože ten jiskyč nemůže být jen tak nějaký jiskyč. Podíváme se tady jiskyč 25 Ampér 3F. Třeba tohle vám nezaplombuju.
Protože to nemá probarvený ty páčky až tady do hloubky. Jo, nevím, jestli je to 25, ale viděl jsem jistič, tohle to je ano. S kýmhle tohle to nám zamítli, že to nezaplombujou, protože ten jistič nemá probarvený páčky. Jo? Tím pádem, jako nevím, tady je to sporný, ten, s kterým nás poslali do říky, je neměl vůbec, jo? Ale prostě musí mít probarvený páčky až tady do spod. Musí mít zkratovou odolnost minimálně 10 kA, nebo je tam psáno 10 kA. Ani nevím, jestli se dělají víc, možná 12, nevím, to není věc, kterou bych úplně jako běžně řešil. A musí mít charakteristiku B. Jo, jakmile cokoliv tady z toho nesplníte, tak vás pošlou do říky. Takže pokud chcete mít klid, kupte si jistič se zámečkem a máte svatý klid. Předvedu vám jistič se zámečkem. Takže jistič se zámečkem hír, jistič se zámečkem hír. Nevím, jestli to dělá jenom Eton nebo i nějaká jiná značka, to bych kecal. Já to beru v Elfetexu na kartu a už vždycky vím, co chci a odcházím, jo? Takže se můžeme všimnout. Má to probarvený páčky až do bezvědomí. Zkratovou odolnost 10 kA. Vidíte to? Asi spíš ne, ale je tady 10 kA. Vypínací charakteristika B, je to teda 25, ale to samozřejmě záleží na tom, co tam je. Tady máme B2, 10 kA, zámeček, probarvená páčka, jo? Takže tohle je jedna z podmínek, kterou musí splňovat ten hlavní jistič. Takže dál, jak by to teda mělo být připravený pro ten ČEZ? Vy se tady můžete podívat na nějaký schéma, ale jak jsem řekl, tohle vy neuděláte. A ani to nemůžete udělat, protože nemáte tohle. Jo? Takže vy to musíte připravit. Já jsem viděl od ČEZu dočasné schéma. I jsem ho měl vytisknutý, ale já myslím, že jsem ho někomu dal. A já už ho prostě za boha nejsem schopný najít, takže ho prostě ho nakreslíme. To bude asi to nejjednodušší, co můžeme udělat. Takže já už to budu kreslit víceméně jako blokově, jo. Takže tady máme teda třífázový přívod, většinou nějakým čtyřikrátem z HDSky. To znamená o to nožovek, v horším případě ještě od těch šroubovacích pojistek, ty se musíte v každém případě vyndat, protože budete pracovat s přívodem. Jo? Takže tady teda jdeme do hlavního jističe. Takže to je hlavní jistič. A stejně tak jdeme do jističe na HDO jistič. Jo? Tak, teďka z toho hlavního jističe samozřejmě odcházíme do elektroměru. Takže tady to je Lměr. A z toho HDOčkového jističe odcházíme do budíku na HDO. Tak, teďka máme tady penkovou svorkovnici, kterou si nakreslíme třeba tady, ale já to jako vždy nemám připravený, takže vůbec nevím, jak to vyjde. Jo? Doufám, že to bude trošku jako pochopitelný, ale já vám to tady pak prostě rozepíšu tak, že to musí dát jako dohromady každý. Ještě bych jako podotknul, že by se v tom jako neměl hrabat nikdo, kdo není elektrikář, ale tak to je snad jasný, že? Takže z toho elektroměru normálně odcházíte do domu. Tady je domeček, já. Okýnko, dvířka, komínek, kouří se. Ale vy se musíte vřadit ještě vypínač instalace. Vypínač instalace není nic jiného. Ono to teda vypadá jako jistič, no, ale není to jistič, je tady jenom 40 A, není tady charakteristika, to znamená, že tohle je prostě jenom vypínač, jako máte na zdi na světla, akorát to prostě jinak vypadá.
Já tady mám všechny tři typy, protože ono hodně záleží na tom, kolik je tam prostoru a co všechno tam potřebujete narvat, jo. Takže mám tady klasický třípozicový, s kým se to dělá úplně nejlíp, jako jestli do toho připojujete nějakou, já nevím, 16, tak jako tady do toho ty vole nechceš, jako jo, do toho to snad ani narvat nejde. Tady v tom už jakž takž, ale už se to jako takhle celý šklebí, protože ono to není jako zrovna jako nejsilnější tuška v penále. Tady na to jako připojíš prostě jakýkoliv šlahom. Většinou naštěstí tam jako 16 bývá fakt jako málo kde, jo. Většinou je tam maximálně 10, pokud je to hlína, bývají tam i 6, což je úplně jako na krásu. Jo, takže vypínač instalace musí být vlastně vřazený mezi elektroměr a dům. Proč? Z jednoho prostního důvodu. Já se budu zase bavit jenom o systému, který děláme, jo. Ale my máme v baráku je elektroměr 4-kvadrátový. Samozřejmě připojený hnedka na přívod a za ním to jde do baráku. Ale tohle to už je v baráku, jo? To jakoby nemá s elektroměrovým rozvaděčem nic společného. Elektroměrový rozvaděč tady končí. Jo? A pokud my máme vyplý přetokny, tak se nám sem nic nevrací. Ani se nesmí vracet, pochopitelně. A nikdy by se nemělo vracet. Ale říkám, já jsem schopný bavit se jenom o tom, s čím mám zkušenost. Jo? Ale pokud vy máte zaplý přetoky a máte, nedej bože, ještě tak blbě nastavenou elektrárnu, že co je v bateriích, jde na prodej, tak i když spadne elektrika, všechno se odpojí, tak vlastně vám se tady z baráku vracejí ty tři fáze, že jo. Což je jeden z důvodů, to si řekneme za chvilku, to je N0%. Ale oni tady chtějí mít vypínač instalace, protože oni si to tady schodějí, tím pádem se to tady přeruší, že jo? Jo. A oni si v klidu můžou vyměnit elektroměr, pokud je to třeba, protože se tady schodí hlavní jistič a ten elektroměr je izolovaný. Jo, je to jenom kvůli bezpečnosti pracovníků ČEZu. Kvůli ničemu jinému to není, protože regulaci výkonu oni samozřejmě dělají dálkově přes HDOčko, jo? Nedělají to jako, že tam přijede frér a jako schodí vám jiskyč. Jo, takže je to jenom kvůli tomu, aby šlo izolovat ten elektroměr od sítě a vlastně ten ČEZák mohl jako v tom elektroměrovém rozvaděči pracovat. Takže to je vypínač instalace, který tam musí být. Popisek na něj, viděl jsem vypínač instalace, já nevím, asi jenom vypínač instalace jsem viděl, já tam prostě píšu FVE, nikdy s tím nikdo neměl problém. Tak, teď na další věc, kterou vy do toho elektroměrového rozvaděče musíte přidat, je stykač. Já nakreslím stykač jako vypínač ovládaný cívkou. Ano, tohle to je cívka. Takže tohle to je stykač. Nebo stykač, no, jako relé, stykač. On už v tom v podstatě jako není rozdíl. Proč je tady ten stykač, nebo to relé? Protože pokud vy máte blokovaný jakýkoliv spotřebič tady v domovní části, já už sem budu čmárat tak nějak, jak mě jako napadne, jo, tak vy tady vlastně máte přívod na nějaký spotřebič, takže tady vám jde fáze, budeme si to kreslit jednofázově, jo, a ta vám odchází, já nevím, třeba na boiler, OK. Tady máte ovládací cívku toho relé. Ta cívka je jednou stranou připnutá opět na fázi přes nějaký malý, já nevím, třeba 2-ampérový Bčkový jistič. A druhou stranou je tohle, já to sem nechci kreslit, jo, je ten stávající stav, kdy je to připojený do HDOčka na svorku, dejte mi chvíli, já si myslím, že to je číslo 3, já tady mám blbníček, že nejsem schopný si to zapamatovat.
Takže tady je svorka 2, tady je svorka 3. Na svorku číslo 3, ve chvíli, kdy vám sepne HDOčko, což je hlavní hromadné dálkové ovládání, tak vám sepne HDOčko, sem vám přijde 0 na tu cívku, ta cívka samozřejmě naindukuje magnetický pole, přitáhne to kontakt a vám běží boiler. Ale největší past tady u toho je, a na to si dávejte bacha, ta cívka je jenom smotaný drát, že jo? A vy, když si na jednu stranu smotaného drátu přivedete fázi a tady to nikam nezapojíte, budete mít v podstatě jako slepej plovoucí kontakt, tak ta fáze vám vyskočí tady, že jo? A to je důvod, protože zase, oni to tady schoděj, to je všechno krásný, schoděj to tady, ale vy pokud budete mít v baráku baterku, nebo zaplý přetoky a bude zrovna svítit sluníčko, tak samozřejmě tu fázi tady mít budete, jo? Protože vám barák bude normálně furt dát fungovat a ta fáze se jim vrátí do toho HDOčka, on to chytne do ruky a když to bude nějaký normální průměrný, já ne, touhle cestou nebudem se do nikoho navážet. Když to bude normální, zdravý člověk, tak mu to neublíží, ale když to nebude zdravý člověk, tak ho to zabije. Takže z toho důvodu, oni tady chtějí mít tady ten stykač, který vlastně vy tu cívku nepřivedete přímo do toho HDOčka, ale to HDOčko, který bylo v té trojce, vy ho vytáhnete, a přivedete ho na jeden pol, to je NOčkový relé, jo? Normally open, to znamená, že pokud na cívce není napětí, tak je ten obvod otevřený. A vy tím vlastně přerušíte ten tok té fáze, s tím, že ta fáze bude tady, ale už nebude nikde jinde. A druhou stranu si převedete na penko. Zase světle modrým. Jo, světle modrý vodič. A teďka, tuhle je to boost, jestli A1 nebo A2, mně se tady hodí spíš, já to udělám A1, A2, mně se tady hodí spíš ta A2, se zase přivede na ten HDOčkový jistič, který vlastně teda bude jistit jak HDOčko, tak vlastně cívku tady toho srandisty. A do té pozice 3, kde původně byl ten kabel z toho stykače, který máte v baráku, tak vlastně přivedete tenhle vlastně to, tu A1 nebo A2 z cívky tady toho stykače. Jak jsem řekl, zamezí to tomu, aby se vám z baráku šířila fáze, protože týpek, když si to tady vypne, třeba byť jenom ten HDOčkový jistič, tak vlastně ta fáze mu odsaď zmizí. Jo? Tady jde, všechno se to dělá jenom proto, aby ty čezáci byli prostě v bezpečí, pokud do toho potřebují zasáhnout, aby byli schopní to vypnout. Jo? Protože oni vám jako domů ťukat nepůjdou, jestli jim to náhodou nemůžete vypnout. Jo? A já to i chápu. Oni prostě jedou na servis a pokud tady někde bude nějaká porucha, tak to prostě tady a tady potřebujou schodit, jo. Jestli vám hoří barák, volejte hasiče, nevolejte čezáky, jo. Takže asi toliko. Tady do té dvojky samozřejmě vede zase světle modrej. Jedna pětka, tady jedna pětka a tady je vlastně HDOčko, měla by to být ve většině případů jedna pětka a bývá tady cikina 3x1,5. V drtivý většině případů už jsem viděl, že tady byla 2x1,5. Jo? Takže to je tohle. Teďka. Čtyřka, jak jsme říkali. Čtyři. Momentík, já si to radši otevřu, než abych vám to tady říkal 40krát. Ano, 4. Tady bývá klema mezi dvojkou a tou čtyřkou, bývá ze spoda měděná klema. Pokud tady není,
tak je třeba prostě sem zase přitáhnout 1/5 prostě modrý vodič, jo. Takže zase 1/5 světle modrý. Tak, to je v podstatě všechno. Jo, nekecám. A pak je tady ještě svorka číslo, já jsem to udělal blbě, svorka číslo 5. A ta 5 jde na elektroměr. Jak já to udělám? Sorry, já vím, že je to otřesný. Na elektroměr na svorku číslo 13. 13, myslím, že to je. Svorka číslo 13, ano. A to je kabel na tarif. Tak, popisky. Všude musí být, vole, popisky. Takže, co se týče HDOčka, takže jednička je Lko. Dvojka je Nko. Trojka, já tam píšu prostě TUV, oni si s tím jako poradí, jo? Čtyřka, pokud tady není klema, takže čtyřka je buď to klema, nebo zase enko. A pětka je tar. Jo? To jsou popisky na HDOčku. Tady ten jistič, já ho popisuju jako HDO, tohle to popisuju jako hlavní jistič. A popisky u elektroměru, takže logicky hnědá je L1 a nebo L1P, ta která je nalevo, tak je Pčko, tak ta která je pak vpravo je jenom Lko, jo. Potom černá je L2 nebo L2P, já to zrovna píšu obráceně, sorry. A šedá je teda L3P, L3. Ta třináctka je opět tar a modrej je Enko. Modrá je Enko, jo, protože samozřejmě z toho elektroměru jdeme ještě sem, jo. Všechny ty vodiče musí být minimálně 6 průřez. Tohle je průměr, jak je průřez, já nevím, prostě 6 průřez, já? Minimálně. Samozřejmě kromě toho tarifu, to je zase 1/5 světle modrý. Tak a teď přijde to nejdůležitější. Vy tady k HDOčku, nikam ho nezapojujete, přivedete vodič N0%. Co je vodič N0%? Jak říkám, bavíme se o výrobnách do 100 kW. Jo? Takže vodič N0% je vodič. Zase, budu to říkat z vlastní zkušenosti, tak jak to děláme my. My máme na střídači, máme kontakt, který, když se jakýmkoliv způsobem prostě sepne, tak ten střídač se vypne. Jo? Nebo on se nevypne, on skočí do standby režimu. To znamená, že to přestane vyrábět, přestane to posílat a to do. Prostě jako kdyby se to vyplo. Skočí tam waiting a on čeká, nic nedělá. Jo? Prostě stojí. A ten vodič N0% se bere, protože, jak jsem řekl, tak tady mezi barákem a tím elektroměrovým rozvaděčem bývá 3x1/5. A ten vodič N0% většinou vám tady minimálně jeden nebo dva zbydou, se bere z toho HDOčkovýho kabelu. Přivede se jenom k HDOčkovýmu budíku, tam se na něj hodí vagína, a nechá se bejt. A ten vodič je tady na to, aby když sepne to HDOčko, protože oni pak to HDOčko už se používá jenom ke schazování té elektrárny. Oni, když vlastně vy budete mít to v baráku opět, tady je teda jenom ten kontakt, který je v tuhle tu chvíli nějak jako ničím nesepnutý, jenom kontakt. Takže vy si zase vezmete v baráku, jsme v domě, jo? Tady je Elměr. Tady je dům.
Takhle vy tu máte stykač. O, já na něj píšu shutdown prostě, jo? Shutdown. Tady máte stykač, ten stykač je opět připojený přes nějaký, dejme tomu, 2 ampéry Bčko, jistič a tady je ten vodič N0% a ten vede k tomu HDOčku. Nakonec dáte vagovku a víc vás nezajímá. Jde o to, že když tady sepne HDOčko, tak tady zase sepne ten stykač, že jo? A ta elektrárna spadne. No, samozřejmě ten druhý konec jde ještě sem, jo? Aby se tady uzavřel ten obvod. Jo? Prostě tyhle dva drátky se spojí a ta elektrárna se vypne. Takže v tu chvíli, kdy tady do HDOčka přijde signál sepni, tak on to HDOčko vlastně sepne oproti té čtyřce, sepne a tím pádem přivede nulu na cívku toho stykače, ten stykač uzavře obvod a ten střídač se vypne. Pak ještě s tím ale nemám žádnou zkušenost, to jsem snad jenom okoukal někde, může to být ještě úplně jinak, že ten střídač je vlastně do sítě připojený přes tři fáze, ten stykač je tady, ale tohle to je NO stykač a tady to je NC stykač. A v tu chvíli, kdy tady přijde nula, tak ten stykač odepne a vlastně ten střídač zůstane jakoby viset ve vzduchu, zůstane bez napájení, nebo respektive je odstřižený od té sítě. Ale s tímhle nemám žádnou zkušenost, protože my tam prostě na to máme svorky a nic takhle jsem snad nezapojoval. Možná jo, hele nevím, ale z 99% prostě zapojujeme tohle z toho. Jinak koho by to zajímalo, dělám Solaxy. Tak, to je N0%. Na to hodíte návlečku N0% a jsou úplně spokojení. Je dobrý, ještě než od toho odjedete, tak si to N0% s ním brnknout někde v openko v tom elektroměráku nebo v podstatě kdekoliv, jo. Tady, no, většinou stejně nejlíp jako došáhnete na tu dvojku, na to HDOčko. Brnknout si s ním, abyste věděli, že se vám ta elektrárna fakt odepne. Lifehack, oni to neskoušej, ale musí to tam být, OK? Pokud nemáte natažený kabel, tak ještě prodávají bezdrátový jakoby relé s tím, že když tohle sepne v elektroměru, odešle signál a sepne i to druhý. Jo? A funguje to v podstatě úplně stejně, akorát, že to N0% nevede do baráku, protože nemá po čem, ale vede to do bezdrátového relé, který má tady takhle anténku. A tady máte v podstatě to a samý, tady máte anténku a v tuhle tu chvíli, kdy sem přijde nula, tohle sepne, pošle to signál, hele brácho, makej, brácha začne makat a pak už se tady děje to samý. Jo? Jde to vyřešit bezdrátově, ale v 80% případech to vole stejně nefunguje, jo? Protože buď to jste ve svahu, nebo jste proti svahu, nebo to máte v kovové krabici, takže tam musíte dát externí anténu, kterou buď to nějak nějaký ňouma ukradne, anebo to tam stejně nedošáhne, jako ty vole, kolikrát je lepší překopat tu zahradu prostě. Další věc. Pokud pán má v baráku na HDOčko připojených vícero věcí, vy tam musíte dát víc těch stykačů. Nemůžete tam dát jeden stykač, který má dva spínací kontakty, protože Čizák mi to minule hodil na hlavu, nebo minule asi před rokem a půl. Mi to hodil na hlavu, protože údajně v tom HDUčku ty relátka jdou ovládat každý zvlášť. Jako tohle nevím úplně jako stoprocentně, nechci do toho dát, za to dát ruku dovolně, klidně mi to někdo napište, ale jako je to, jo, jako je to logický, k čemu by v tom HDUčku byly mnohdy tři relátka, když by spínaly všechny najednou, jo, tak už tam jako může být jenom jedno silnější. A pozor, nezáleží to na tom, to je ta největší past, vole, tady v tom. Vůbec to nezáleží na tom, jaký je skutečný stav, ale na tom, co má pán ve smlouvě.
Jo, takže pokud má pán ve smlouvě blokaci dvou spotřebičů, tak tam prostě musíte mít přípravu pro blokaci dvou spotřebičů, i když pán má všechno na plyn prostě. Jo? Musíte, prostě musíte. Minule mi to Čezák hodil na hlavu, protože samozřejmě já jako nechodím za těma lidma, ukažte mi smlouvu. Dělá se to tak, jak je to prostě v reálu, protože tohle se stalo jednou, vole, z 50 případů. Ale prostě ten Česák mi volal, on říká, hele, on tady má blokaci dvou spotřebičů a já tady nic jako nevidím. Říkám, jasný, protože pán nic toho jako nepoužívá. On jo, ale má to ve smlouvě, mělo by to tam být. No, takže jsem jel zase fucking 50 kilometrů to připravit a doteď je to nepoužitý, jo. A pak taky to musí být hezký, protože už jsem jel 200 kilometrů jenom protože mi pán řekl, no ale mně se to nějak jako nelíbí. OK, no dobrý, tak jako uznávám, že ta elektroměrová deska byla hnusná, ale jako nebyla rozlámaná, nebyla děravá, nebyla nic, jako jo. Takže občas je to jako super výživné. Samozřejmě nic, odsaď sem dovnitř nesmí být nic hliníkového, jo, nic prostě, nic. Hliníkovej může být odvod do baráku a hliníkovej v drtivý případě většin. Drtivý většině případů je hliníkový přívod a tak jako půl na půl je hliníkový odvod do baráku. Ale mezi tím nesmí být nic hliníkového, jo? Všechno musí být prostě čistá, nefalšovaná měď. Nebo to tak musí aspoň vypadat. Dál na co si dejte bacha. Ten sled, hlavní jiskyč, elektroměr, vypínač instalace musí jít takhle. Nesmí to být prohozený. Mně se to jednou stalo, ale já jsem si na 150% jistý, že to nebyla moje chyba, protože já jsem jenom vzal svorkovnici a dal jsem tam vypínač instalace. Ty vole, a ona ta svorkovnice, ale byla ještě před hlavním jiskyčem, jo? Že to byla jako přívodní svorkovnice, což jako není úplně standardní, jako bývají odvodní svorkovnice, ale jako přívodní svorkovnice nebývají úplně standardní a myslím si, že to celé bylo otočený, takže mi to potom vyšlo, že vlastně ten vypínač byl jako první, pak byl elektroměr, pak byl hlavní jiskyč a pak to šlo do baráku, to je samozřejmě taky špatně. Jo, jako moje blbost byla, že jsem to neskontroloval, ale já si myslím, že to takhle už bylo předtím, jenom si toho, jak si předtím nikdo nevšiml. No a teďka teda nějaký jako příklady z praxe. Tohle je v podstatě úplně nový elektroměrový rozvaděč, obrázek z Google, jo, random úplně, ale tady to je v podstatě asi to nejlepší, co se vám jako může přihodit, jo. Já teda pořádně nevidím barvy těch vodičů, ale hnědá, černá, šedá vypadá, že tady jsou. Vy teda nevidím jako druhou šedou, ale nevím, jak je to tady natahaný. Tohle z toho je práce na hodinu, jako když se s tím budete trošku mazlit. Tady dáte pryč tu svorkovnici. Místo ní dáte vypínač instalace. Protože tohle to vždycky to bývá odvodní svorkovnice, takže místo ní dáte vypínač instalace. Tady tu malou svorkovnici, to je vlastně na v uvozovkách HDOčkový vodiče, dáte do řiky taky a místo ní dáte to relátko. A všechno se vám to sem krásně vejde. Vy to akorát zkontrolujete, naházíte na to návlečky, pokud nejsou návlečky, tady do toho, sem k tomu návlečky vůbec nedávám. Nikdy jsem je sem nedával, jo, k jiskyčům, ke svorkovnicím, jako nedávám návlečky nikdy a nikdy s tím nebyl problém, takže si ušetřete zbytečnou práci. Je to dle mýho jako zbytečný dávat návlečky i sem. Jako asi to určitě jako pomáhá nějaký, víme čemu, ne, nějaký jako přehlednosti, ale často evidentně nevyžaduje, protože nikdy neměl problém s tím, že jsem sem nedal návlečku. Trošičku horší už je to něco jako takovýhleho, ale furt je to jako lambáda, jo. Nevím, jestli to dřív byla nějaká norma, klidně mi to napište někdo, kdo jako pamatujete víc než já. Ale ty rozvaděče jsou většinou násobky 27,5. To znamená, že tohle je 45x45
A 45x45 se vyrábějí elektroměrové desky. Elektroměrová deska 45x45 a je to dvousazbová elektroměrová deska tutaj. Jo. Vypadá to asi následujícně. S tím, že tady máte prostor pro elektroměr, tady máte prostor pro, víme co ne, pro HDOčko a tady dolů do krásně pasuje plombovatelná 8-pozicová PLK, do který schováte jak penkovou svorkovnici, tak vlastně vypínač instalace, ale ten už tam, pokud semka dávám do té PLK penkovou svorkovnici, tak už tam dávám jenom ten dvoupozicový vypínač instalace, protože ten s tím tří se to tam už nevejde, jo. Nebo jako asi by se vešlo, ale když mám dvou, tak jako k čemu si budu dělat pakárnu. Dá se sem samozřejmě dát i ten jednopozicovej, ale ten si myslím, že je v celku drahej, ale nemám to nějak ověřený, jenom jako vypadá draze. A hlavní jiskyč a to relátko a jste tam prostě krásně akorát. Jo. A ten výsledek pak prostě vypadá nějak asi následujícně. Jo. HDOčkový jiskyč, hlavní jiskyč, vypínač, instalace, a tady je to HDOčkový relé a penková svorkovnice. Jako vidíte, že tady nějaký prostor ještě je, ale chce si to dávat bacha, tyvo, protože třeba tady u těch krytů už jsem se několikrát nechal nachytat, protože jasný, tohle z toho, tyhle dvě, nebo respektive jednu pozici si vyříznete, že jo? Ale tady je rantlo, který tady nikdo prostě neoznačil, jo? Takže vy si to musíte nechat zhruba asi takhle. Ono, kdyby se to narvalo z kraje do kraje, ty vole, tak je tady prostoru, no jenže pak zase nezavřeš ten dekl. Jo, takže tady na to taky bacha. O, a není to problém jenom tohodle z toho, jo. Jako jsou prostě výrobci rozvaděčů, který u toho jako ani jako zamák nezapřemýšleli a pak je čeká jako past v podobě posouvání jen třeba 18 pozic, protože si to prostě neuvědomil, jako. Takže pak to vypadá nějak takhle vlastně. Vy si tady hodíte jenom hřebínek, abyste nemuseli dělat žádnou hnusnou klemu, záleží samozřejmě na to, z jaký strany přijde přívod, protože pozor, tady to je ještě před tím hlavním jiskyčem, jo? To znamená, že pokud mám tady přívod, tak ten hřebínek udělám odsaď. My udělám ho odsaď, protože tohle, když schodím, tak tohle musí furt fungovat, pokud je to zapnu. Takže pak to vypadá nějak asi následujícně. Pokud bychom chtěli mít jako úplně jako brutál prostor, tak tam můžeme dát ten jednopozicovej. Ten je použitelný. Tyvo, jako když si v nouzi dostaneš tam desítku, ale nechceš to dělat, jo? Na šestku je úplně krásně použitelný. Tohle z toho jako s desítkou úplně v klidu, s šestnáctkou už se to tváří jako, že to asi půjde kouřit. Ale prostě tohle už se tam pak jako nevejde, no, to už je prostě moc, přitom jako by se to tam tak krásně vešlo, že jo, kdyby někdo, vole, udělal ten dek prostě trošku inteligentně. Ono to samozřejmě v krajní nouzi jde tady takhle vyříznout, jo, ale jako bude to vypadat, že to dělal nějaký pitomec. A ano, už se mi to taky takhle, jsem to prostě jednou vyřešil, že už s tím nešlo nic udělat a rozebírat se mi to prostě nechtělo a ve finále nikomu to nevadilo. Samozřejmě i tahle deska skýtá své pasky a to je ta, že aspoň jako v Elfetexu teda prodávají ty desky a tady ty drážky jsou plný. Oni jsou jako téměř průhlední fakt jako z mikro nějakýho, z mikro vrstvičky jako toho laminátu, jo? Ale beru sebou plochý pilník, abych to mohl prostě vybrousit a vyřezat tím pilníkem. Protože ten plast jako před tím pilníkem prostě ustupuje úplně sám, ale musí se to prostě probrousit. Tady nevím, jestli vy to vidíte, ale trošičku tady prosvítají ty dírky, ale já si vrtám svoje a vrtám si je blíž. Protože oni tady sice mají šrouby, které by se měly zakrýt tím plombovatelným krytem, jak na tom HDOčku, tak na tom elektroměru. Na tom elektroměru to většinou vyjde, ale na tom HDOčku jako málo kdy. Jo? Jako samozřejmě záleží na tom, jaký je tam bujík. A vám ty kabely potom jako čumí z toho podkrytu a je to takový jako hnusný. Takže já ty díry prostě vrtám tady jako vejš a
Většinou je to cajk. Možná asi proto je tady všude všechno probroušený, jenom tyhle díry ne, protože si asi někdo uvědomil, že to je fakt moc nízko. No a pak samozřejmě se můžete setkat s Kimlenským, že jo, kde máte nahoře, dole, máte nějaký ovládací prvky. Tady jde o to, aby ty věci, co patří k bytu, aby byly oddělený od té plombovatelné částky, jo. Což teda znamená, že pokud sem dáte hlavní jistič a sem dáte HDOčkový jistič, tady to bych nenechal takhle ve vzduchu, tohle to bych asi, buď to bych dolů nechal udělat plech, anebo kdyby to bylo v nějakém rozměru, tak bych tam dal elektroměrový desky, jo. Ale bacha, hloubka toho rozvaděče, teď jsem to řešil s jedním pánem, musí být alespoň 16 cm od povrchu, kam montujete ten elektroměrový rozvaděč. Jo? Hloubka 16 cm. Odůvodněno mi to bylo tím, že teď se to tam vejde, ale oni neví, co bude za 10 let, dobře. Chápu, jo, jako prostě chtějí být připravený, chtějí to mít sjednocený. Já proti tomu nic nemám, jo. Tady bych to možná vystlal ještě elektroměrovýma deskama nebo nějakým plechem. Napálil bych sem prostě elektroměr, HDOčko, nebo klidně v obráceně. Teď já jako úplně nevím, jestli je to jako daný, že co má být vlevo, co má být vpravo, jo? Já si myslím, že je to jedno. Ale to za to nedám ruku do ohně, protože tady v těch věcech jako nic není jedno prostě, jo? Jako bohužel, jako je to tak, ale pokud bych sem dal elektroměrovou desku, tak bych to přeskládal tak, aby elektroměr byl vlevo a to HDOčko, aby bylo vpravo. Já si myslím, že to ano, je to tak. Jo? Elektroměr levá, HDOčko pravá. Takže bych to nějakým způsobem vystlal. Tady ty jističe, pochopitelně tady nesmí zůstat. Jo? Tady musí být normálně klasický nový jistič. Vy, abyste se vyhli tomu, protože samozřejmě, když do toho dáte klasický jistič, tak vám tady v těch plechách nahoře nebo dole nebo z obou stran zbydou díry a pak ono je jako stačí přenejtovat plechem, ale jako existuje mnohem jako elegantnější řešení. Jdu pro něj a ukážu. Já už tady bohužel mám jenom KT1, dělají se ještě KT3, je to retrofit, se tomu říká. A ten retrofit krásně pasuje vlastně i na ty staré lišty, tak jak jsou ty starý bakelitový jističe přišroubovaný, když se akorát odšroubujete, dáte tam ten retrofit, tím pádem vám tady vznikne din lišta, na kterou vy si krásně nacvaknete jiskič a tu díru, která tam zbyde po tom bakelitáku, prostě vyplníte tady tím a pasuje to úplně jak prdel na hrnec, je to naprosto geniální věc. Já to potřebuji nakreslit, abych si to mohl tisknout, jo. Ono to jako stojí asi 150 korun, ale jsou jako, když se předělává nějaká extra stará instalace, kde se nechce měnit rozvaděč, nebo to není žádoucí a chtějí tam nový jističe, tak jich potřebujete třeba 20, jo. Takže potom jako mít vlastní zdroj takovýhle blbosti, kterou jako vytiskne každá 3D tiskárna, jako je to příjemný bonus. Samozřejmě se to musí vytisknout nějakým způsobem tak, aby to něco vydrželo. Jo? Není to žádný bakelit, je to prostě úplně obyčejný plast, jako nic jiného to není. Takže by neměl být problém to vytisknout. Jestli na to máte nějaký jiný názor, jestli to má jako nějakou požární odolnost, ale jako proč by tohle mělo mít jako nějakou požární odolnost, jo? Ten jako si nedokážu úplně představit, dle mýho je to prostě nějaký obyčejný ABS-ko, ale já to ještě neskoumal, mě jenom napadlo, že by to mohlo jít jako v celku pěkně vytisknout, takže to jsou retrofity a usnadní vám to jako práci. Naprvé nemusíte tahat plech, nemusíte tahat flexu, nejty, nejtovačky, nebo dá se to hodit i na texy, ale prostě přinesete si tohle, uděláte a máte to hotový. No a pak vlastně tady ten zbytek už vám jako může být úplně bůřt, jo, protože to je vlastně oddělená část a tady to jako by nemělo nikomu vadit, jo. Tady určitě za tímhle plechem bude ještě penková svorkovnice
Ta samozřejmě musí být taky plombovatelná, takže tady ten plech by měl být celý plombovatelný. Před tím elektroměrem, pozor, před tím elektroměrem nesmí být žádný štít, jo? Žádný průhledový okýnka, žádný takovýhle nesmysly tam být nesměj. Tam už prostě ten elektroměr prostě musí být beznástrojově, jako aby se ho ten čezák mohl dotknout, protože ty elektroměry na sobě mají tlačátka, tak asi zřejmě kvůli tomu si myslím, aby jako nemuseli věčně rozebírat celý rozvajíče, takže tady už nesmí být žádná maska předtím. Tak samozřejmě existuje past, že si někde udělaj si fotovoltaiku a nemají dvojsazbu, jo, a mají jenom malý jednosazbový rozvajíč. Zjišťoval jsem to, fakt jsem si dal tu práci, že jsem to zjišťoval. Mám od ČEZu potvrzený, že v tuhle chvíli nemají žádný elektroměr, který by měl HDOčko v sobě, aby oni to mohli odpínat vzdáleně. Což znamená, dá se vyřešit výjimka, že ten HDOčkový přijímač jako bude mimo tady to. Co jsem jako teda čet, jo, nikdy jsem to neřešil. Ale prostě tohle je ten rozvaděč vyškubnout. Shodou okolností v takovémhle materiálu něco podobného jsem vyškubával ven a dal jsem tam normálně klasický dvousazbový už na fotovoltaiku připravený rozvaděč. Věřte tomu, ono to vypadá jako ranec práce, ale když si sebou vezmete šikovného pomocníka, který vám to vyřízne, nebo si to vyříznete sami prostě velkou flexou, já mám třeba jako z těchto věcí strach, takže mě to dělal jako kamarád Vladimír Six, jestli kouká, ten ho zdravím. Takže my tady na to prostě říkáme, hele, tady na to máme Vláďu prostě, jo. Takže Ládík mi to tady vyřezal, já jsem si to vybouchal, zapěnil se do toho rozvaděč, hele, za 4 hodiny nemáte co dělat, jako jo. My toto nejde se tady trápit s ČEZem a povolte a tohle a udělejte a oni mají na všechno, vole, měsíc a ne, prostě ho vykutejte ven, tady to vyřízněte, trošičku to ubourejte, ono, když je to jenom trochu dobře udělaný, tak se vám to nerosype, když se vám to rozsype, tak hele, máte Vláďu, který to postaví. Jo, jako, je to taková jako past tohle, ale dle mýho jako nejjednodušší cesta je to vyříznout. Kortežky, když tady vidíte, že ta spodní hrana toho rozvaděče, protože on jako tohle to už je jenom rámeček, tak ta spodní hrana toho rozvaděče sedí na těch kostkách, jo? Takže vlastně vy to vyříznete jenom odsaď a tady to bude chtít tak centimetr dva přiříznout, jako jo. Takže hele, žádná extrémní práce, nic jako, jo, jako brutálního, že byste to dělali týden, jako za jeden den je to úplně v pohodě zvládnutelný s tím, že se dáte v klidku v obídek, pokecáte si s klukama a během toho makáte, máte prdel a jako uděláte to na pohodu, tady se jako není čeho bát. No, ale to další takovej jeden z novějších rozvaděčů, tyhle, to je možná ten rozvaděč, na který jsme koukali před chvílí, akorát, že po výměně, ne, bych řekl. Vypadá to, že to je ono, ano. Bedna, škatule, další. Jasný, tak to je on, zřejmě. Nicméně tady, když byste přidávali, tak z druhé strany prostě nakreslit, proříznout, zatím bývá dlouhá lišta. Takže vyříznout, tak aby to nějak vypadalo. Trošičku to, já to vždycky řežu z druhé strany, protože tím, jak je kulatej kotouč, tak tam vlastně na hranách zbydou takový jako náběhy, že jo? Jo, jakoby prostě v té díře jako takovej náběh toho kotouče, tak aby to nebylo vidět, řežu to z druhé strany. Hele, za 2 hodiny to máte hotový, prostě chce si to trošku změřit, vodováha je váš přítel, podle vodováhy to narýsovat a jako není o čem, tohle to je práce za odměnu. Pojďme se podívat tady na něco dalšího. Tohle je v podstatě ten samý případ, vole, jako byl ten kovovej. Chci najít nějakou úplně brutální prasárnu, pojď jako. Jo, vole, tohle. Nice, ty vole. Výroba a zapojení rozvaděče.
Ne, přece. Co to je? Co to je? Co to je? Nice. Jo, takhle, dobře, OK, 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 už močím. Dobrá, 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 ale jako v podstatě tohle je... Jo, dobrý, ty vole, já jsem myslel, že tím jako prezentuje svoji práci někdo. Dobrý. Takže tady to je jako prostě past, jo, tady jste regulárně v pasti, protože ten rozvadič tam takhle jako nemůžete nechat, to je jako nemyslitelný. Jo, takže v podstatě řešení stejný jako udělali tady, nejřemeslníci.cz, prostě vyškubnout to z toho rozvadiče, někam si to vejš poslat a tam prostě udělat IPčkovej uzamykatelný rozvadič. Protože tohle to vypadá, že je nejspíš asi venku někde, nebo je to vnitřní prostor, to už jako bohužel nevidím, ale většinou jako bývají venku ty elektroměráky. Takže udělat tam prostě IPčkovej uzamykatelný nejlíp rozvaděč a prostě z toho elektroměráku to vyházet ven a pak vlastně už tady vidíte, že tady je ta elektroměrová deska. Tady je ta elektroměrová deska, takže v podstatě elektroměr OK, HDOčko, tuhle tu svorkovnici sundat, dát sem prostě větší PLku, naskládat to do ní a tady by se podle mě vešla ještě ta 27,5x45 a ať je to zakrytý, ať je to rovnoměrný. No a hotovo šmitec, no. Hele, jako v podstatě předělat se dá všechno, jo, já jsem jenom chtěl ukázat nějaký takový ty realizace, no nějaký takový ty realizace, na co všechno se dá narazit a prostě s čím vším se jako musíte poradit. No. Pak ještě další takový typíček jenom k té konstrukci, protože samozřejmě v tom elektroměrovém rozvaděči může něco být, ale už se mi stalo, že vlastně tady, že v jednom elektroměrovém rozvaděči byly odvody do baráku, ale prostě jako do každého patra jeden, jo, a to máte v tu chvíli. Tady máte jako 12 vodičů a co jako dělat s fucking 12 vodičema, že jo? Já jsem to dřív, jsem to řešil tak, že jsem, když to, se to tam vešlo samozřejmě, tak jsem udělal odvodní svorkovnici. A to konkrétně, dejte mi chvíli, a to konkrétně už ji tady nemám, ty vole, to jsme ji zase někam použili samozřejmě. Ale je taková rozbočovací odvodní svorkovnice, pojďme se podívat na plochu, tohle, jo, sem dáte jeden přívod, tři odvody a nazdar bazar. Ale pak mě jako navedl Čezák na to, že se mu to vlastně jako moc nelíbí. Říkám, OK, pane, a jak to mám jako udělat jinak, že jo, protože já jsem celou dobu jako považoval to, že se svorkovat něco za tou elektroměrovou deskou je prasárna, takže jsem se tomu snažil vyhejbat a on mi řekne, no tak si to sesvorkujte za tou elektroměrovou deskou a ven už se vytáhněte jenom jako 4 vodiče v podstatě, že jo, samozřejmě o nějakým adekvátním průřezu, ale ne dle těch jako kabelů, ale dle toho, jaký máte hlavní jistič. Říkám, a to jako je v OK. A on, jo, to jako je běžná praxe, protože lidi tam mají jako připojenýho kdeco. Takže jako jsem si nakoupil prostě takovýhle svorky, kterýma se svorkujete k sobě normálně i 2 topoly, jo. Drží to jako prase. Jednou se mi povedlo, že jsem tu svorku strhnul, normálně jsem ji zlomil, ale to byl asi spíš nějaký zmetek. Co je blbý, tak se vám v tom samozřejmě nemůže potkat hliník s mědí, protože vám to bude oxidovat. Jo. To je jako trochu blbý, to je potom třeba řešit. Ale jako na to sesvorkování nějakých měděných odvodů, nebo třeba i když je tam milion penkových vodičů, tak jako na to sesvorkování za tou elektroměrovou deskou je to super. A jsou to, já jsem ji i hledal, takže by to tady mělo být připravený, ano. A je to sesvorka 3x16 krabicová.
Mají Felfetexu a jsou fakt jako super. Jo, i jsem se jako na to ptal a říkám, dobrý, takže když to tam prostě se svorkuju, jo, to je v pohodě, to nám jako nevadí. Takže jako nevadí to a zároveň jsou ty svorky v celku jako dostatečně izolovaný. Když, to, jo, když si rozholíte nějaký jako adekvátní kus toho vodiče, tak je to zároveň jako dostatečně izolovaný, aby se vám tam někde něco jako nepotkalo. Takže tady ty svorky se jako osvědčily tady na takovýhle věci. Pak je samozřejmě dobrý sebou mít krabici s nápisem drobnosti. A jako různý záslepky, vole, svorky, žlutozelený, jako modrý, jo, prostě takový ten provozní bordel, ale jako o tomhle s tom už jsem jako úplně mluvit nechtěl, ale když už o tom mluvíme, tak už jako o tom mluvíme. Mám tady i kluba samostatných hnědý 1.5 a modrý 1.5, jenom jako samotný vodiče plný, protože toho se spotřebují kilometry prostě. Čemu se snažte vyhnout, tak je to, abyste do toho elektroměrového rozvaděče, abyste to drátovali slaněným vodičem. Protože oni zase chtějí návlečky a teď musí být nějak dlouhý, pokud jdou do elektroměru. Musí být nějak dlouhý, pokud jdou někam jinam. Musí mít límeček, pokud jdou někam. Ale zase, když jdou někam jinam, tak ho mít, vole, nesmějí. Takže tomu se snažte vyhnout. Protože jinak si uděláte pakárnu, prostě pojďte to dělat co nejvíc jednoduše, jo. Takže prostě já mám tady kluba kabelů, z nichž nejdelší je 5x6, protože ta je v 80% případů se používá 5x6. Vám bohužel musíte koupit 5x, protože potřebujete i modrou tu šestku, takže 5x6. A víc toho v podstatě nepotřebujete. Hele, nějaký vodič na vydrátování, schazovák, relátko, HDOčkový jistič, hlavní jistič v nejlepším případě, všechny jističe, aby měly zámeček, trochu modrý 1.5, trochu modrý, trochu hnědý 1.5, 5x6, tak 2 metry a v podstatě jste schopný předrátovat jakýkoliv rozvaděč. Jo, a nějaký popisky a nejlépe škítkovačku, aby ty popisky trošku nějak vypadaly. Jinak na tu šestku nepoužívám takovou tu žlutou popisovací dutinku o průměru, o průřezu 6, ale 4, protože ta šestka z toho padá a ta čtyřka tam drží úplně bravurně, takže lifehack na šestku, čtyřku popisku. No hele, když už jsme to nakousli, tak už z toho uděláme takovou jako přehlídku. Takže co sebou vozím, že hnědou 1.5, modrou 1.5, to už je asi druhý kluboj. Nějaký ty retrofity, už tady mám teda jenom ten zbytek těch jednopozicovej. Hele, hromadu PL, jo. Samozřejmě všechny ty PLky musí být plombovatelné. No, všechny. Na aspoň dvou místech jsou vždycky plombovatelné. Tak ještě dělají snad 12-pozicovou, ale ta už se tam úplně moc nevejde. Žehlička na nožový pojistky, protože kleštěma jsme to vyndavali, když mi bylo 20. Už je mi 40, tak mám trošku větší rozum a víc peněz a můžu utrácet za zbytečnosti. Šťajtkovačka, že jo. Páska, nůžky, nabíječka, kdyby došly baterky. Hromadu hlavních jističů, protože když to nemáš vyfocený, nikdy nevíš, k čemu přijedeš. To mám jenom vzhůru nohama, vole, to je konec. Tohle můžu vyhodit, to se mi tady vždycky akorát plete. Chybí mi tady 20, takže tu pak musím dokoupit. Vypínače 80 A, 63 A, 40 A jdou nejčastěji. Jednopozicovej, dvoupozicovej, většinou tady mívám od každého aspoň dva, teď jsem docela vybraný, takže musím zase objednat. Jističe, a tady mám 10, 13, 20, to mám jenom tak jako
kdybych to někdy potřeboval. Jo, a zapomněl jsem říct, to v tom rozvagiči musí být to škýtek nalepený. Aby řekl pravdu, ani nevím, jestli tyhle ještě vůbec jsou správně podle normy, protože já mám za to, že pokud je ta fotovoltaika vybavená baterií, tak by to tady mělo být naznačený, ale zatím nikdo nic neříkal, takže budu řešit problém až v tu chvíli, kdy nastane, jo. Každopádně musí tam být nalepený škýtek, že k tomu elektroměru, k tomu odběrnému místu je nainstalovaná fotovoltaika, aby až to někoho zabije, tak aby věděli, co ho zabilo. Mám tady dimlištu, dokonce dvě, ty vole, jsem nějaký vybavený, a ještě bych tady měl mít někde, jo, jednofázovou propojovačku, to mám vlastně mezi ten HDOčkovej a hlavní jiskyč, abych tam nemusel dělat nějakou ošklivou klemu, tak tam dám tu vidličku. Samozřejmě, když nám vidličku, tak tam tu ošklivou klemu klidně udělám. No a to je asi tak všechno, jako tady s krabičkou plnou zázraků, pak už jste schopni udělat jako drtivou většinu elektroměrů. Samozřejmě ideální je, když máte fotku, nebo alespoň číslo elektroměru, protože podle čísla elektroměru jste schopný si na ČES distribuci jako zjistit alespoň, jaká je tam hodnota hlavního jističe, abyste teda ten jistič samozřejmě měli. Což mě přivádí k tomu, že vy, než do toho zasáhnete, tak musíte nahlásit rozplombování. Buď to na internetových stránkách distribuce, což doporučuju, je to asi tak miliardkrát rychlejší, nebo přes automat, což je strašný voprus. A je to potom trošku problém, jednou jsme na to narazili, kde pán měl vlastně hodnotu hlavního jiskyče vyšší než 80 ampér. Tak pokud je tam nepřímý měření, což znamená, že jsou tam ty vole, current trafo, vole, proudový trafa, pokud jsou tam proudový trafa, tak oni by vám teoreticky neměli dovolit to rozplombovat, ale vy pokud nahlásíte, že je tam závada, tak to samozřejmě musíte rozplombovat. Takže tím jako nikoho nenavádím, ale v případě, že by někde byla závada, tak to samozřejmě rozplombujete a pak až nahlásíte, že jste to rozplombovali, s důvodem opravy závady. Nic, ale to je asi všechno, ty vole, už tady zase melu 2 hodiny, mám úplně sucho v puse, nevím vůbec, kdo na to bude koukat, protože to zase bude dlouhý jak týden před vejplatou, ale to je tak nějak jako zhruba asi všechno. Ty zbylý věci už jsou jako strašně individuální, takže jestli vás něco tíží, klidně se mě na to zeptejte a pokud budu mít tu možnost, tak vám na to samozřejmě rád odpovím, jo? Jako já neříkám, že znám všechno, taky se mi stává, že tam prostě přijede Čezák a teď naposledy vlastně se mi stalo, že jsem dole v rozvagiči byla zase úprava starého a dole v rozvagiči byla prostě díra na ty přívodní kabely a já jsem ji nějak jako neřešil, říkám, tak je tam díra, no, tak jako co, vole. No, tak ne, vole, jako co, vole, to musí být všechno schovaný, takže mi volá a říká, hele, tady se musí dát nějaký dekl na to, říkám, nein, on já potřebovat tam mít nějaký plast, no, tak jsem tam jel, už jsem tam kus plastu, vyfotil jsem mu to a říkal, da zupa, já, Jinak samozřejmě všechny ty PLky, všechny ty jiskyče, všechno to musí být jako dostupný, jo. Nemůžete schovat PLku někam jako za roh, za přepážku, tak si to tady takhle jako sundej. Vím to, protože mi to taky takhle kdysi vyšlo a on mi řekl, ne, vole, já se k tomu prostě potřebuju dostat, jako když tady bude porucha, tak já to jako nemůžu rozebrat půlku rozvagiče, abych otevřel PLku, říkám, jo, uznávám blbost, takže to jsem taky řešil, pak jsem to nakonec musel celý sundat, vysekat ten rozvadič takhle trošku z boku, tak aby se nezasáhlo do vomítky, protože samozřejmě to byl barák s novou vomítkou, že? Nebo s novou fasádou, takže ho trošku prosekat, naštěstí asi o 3 cm, jo? Takže jsem to prosek posunul a das špica, já hele,
já vždycky těm lidem říkám, hele, udělal jsem to tak, jak si myslím, že by to mělo být OK, ale je to, to je stejný jako se s PZ-kama na přání prostě, jo. Vyšlo nějaká sada doporučení a teď už je to na každý tý úřednici, co se jí bude líbit nebo nebude, tak jako stejný je to prostě s tím ČEZem, jako buď se mu to bude líbit, nebo se mu to nebude líbit, jo. Vy to můžete udělat jenom jako nejlíp, jak dokážete a doufat, že se vám to nevrátí. Jako mně se ty elektroměrový rozvaděče jako doteď se mi stane, že se, já nevím, jeden z deseti se třeba prostě vrátí, protože něco někde, jo, protože člověk jako dělá takových jako věcí a jakože jsou to jako takový atypy a nejde tam dát, samozřejmě vždycky je nejlepší dát tam nový rozvaděč, no. Ale teď třeba týpek koupil třípodlažní barák, normálně v uvozovkách jako panelák, jo. Takže na chodbě v prostředním patře byl klasický panelákový rozvaděč. No tak jsme to předrátovali, trošku jsme to pošolichali. Ne, vůbec, tady by to chtělo jako vytrhnout, dát tam nový, říkám, já more přece nemůžu vytrhnout celý rozvaděč, pan ho má jako skoro v obejváku a já mu tam jako, byl ten obrovský panelákový rozvaděč, říkám, pojďme najít nějaký řešení, no tak jsme tam jako hledali nějaký řešení, jako pánovi se to nelíbilo prostě tak, jak to bylo, jo. Horko těžko jsme ho ukecali na ty elektroměrové desky, protože samozřejmě jako, tak tam nechte jako vyrobit plech. Jsem volal do firmy, ten plech by byl dražší než novej rozvaděč, včetně přidělání a to bych tam frérovi musel ještě týden vařit, aby se to finančně vyrovnalo, jako, jo, ono, všechno, občas je to jako o tom, no tak tam jenom, ale takovýhle akce jenom, ty vole, to je jako bombička, že se celý rozvaděč se vytrhaly ty vnitřnosti, vystlalo se to těma elektroměrovejma deskama, vyškubalo se z toho, co tam být nemusí, domovní instalace se přesunula, vyměnili se jističe, no jako stejně to vyšlo na bambilion, ale pak tam pán přijel a krásná bráce. Takže občas to je prostě jako boj, ale jako, co neděláš, no. Takže k tomuhle videu je to všechno. Vy se podívejte dolů do popisku, tam máte odkaz na Martyho kanál a mrkněte se na jeho videa, něco mu tam napište, volajkujte, ozdílejte. Tady taky samozřejmě nechte like, komentář, zajímají mě hlavně komentáře. Jestli někdo máte nějaký dotaz nebo nějakou zkušenost, ale každá zkušenost je dobrá, jo. Protože mě se na každém jako pátém místě prostě stane, že přijdu jako zase na něco, co, aha, takhle jako jo, Já jsem třeba ještě před 3 měsícema vůbec jako nevěděl o tom, že už tam nesmí být ty průhledy na tom, jo. Když je teda pravda, že jsem na něj nenarazil nikde, a pak jsem ho nechal právě v tom rozvaděči, v tom paneláku a pan, ne, maska už tam být nesmí, ty vole, to vůbec nevěděl. A to mám ty připojovací podmínky sem čet a máme tady vytisknutý, jenomže mně přijde, že to ČEZ prostě jako vydává random. Ty si přijdi na to, že oni to vydali, ale musí se tím řídit, ale jako, že oni to vydali, ti jako nikdo neřekne. Chápu, že tohle je možná jako starší věc, jo, ale jako trošku mě to taky překvapilo. Hele, každý den je nějaký překvapení. Mějte se krásně a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau.